Vojto, snad nežereš ten kýbl. Tam už bylo jenom trošku. Ty vajíme vařit, to bylo pro nás všechny. Já kýbla, ty mě nebudeš. Já jsem měl a... Přátelé, já vítám dalšího dílu levného vaření. Měli jsme si dneska jenom pochutnat na KFku, ale Vojta to sežral, takže musím... Proč já říct, si to musím sežrat? Protože já nemám zubené, aby to já sežral. Já musím, ty můžeme sežrat vždycky, ale to je pravda, vole. Je to pravda. Takže přátelé, máme tu plán B. Uděláme si vlastní skvělý KFko s Koleslavem. Dáme si trošku vodky, protože ji budeme potřebovat, protože tohle vaření bude mít pořádný koule. Díky Páťovi, že vymyslel tohleto při jednom vaření, prostě řekl, že Švajcik si dává občas býčí koule a my jsme taky bafnutí jak Švajcik, aspoň Vojta má stejnou váhu jak Arnold. To je kompliment jako. A vlasy! Já se tomu nebudu vyjadřovat, jdeme vlasy taky. Vlasy, jo, jako Arnold. A takže přátelé, dejte tam like a odběru! A takže prostě, jestli chcete vidět, jak těmhle těm dvou narů koule do huby, tak tam hoďte like! Und okomentovat to! Schnell! Podívej se na ty koule pořádně, jak jsou nateklý, vole, ani ho nenechali pořádně si je uvolnit. Mluvíš o těch nebo o svých teď? Myslíš, že to ty moje jsou taky nateklý. Zmukvaný, fuj! Ne! Takže máme tu kilo býčích žláz. No, čumě, hele, má žíly. Jsou obří, takové koule má jenom krása, ty vole. Takhle má jednu velkou a takhle má druhou velkou. Nemá je souměrně tak. Koupili jsme rukavice, máme růžový, protože prostě... Kámo, proč? Já jsem ještě val Šupimu, aby mi trošku poradil, takže uděláme to podle jeho popcornu kuřecího. Řekl nám teda, že ty koule máme naločit přes noc do mlíka, aby se jakoby to, aby to mělo takovou tu pachuť ven. My je namočíme na půl hodiny. Jo, to stačí. Páťa volal svýmu taťkovi Špiclákovi, ten nám udělá mafiánský dressing teda podle něho. On vždycky ví, co je dobrý prostě. Boj to, protože miluješ krájení. Tak. Dneska budeš krájet, tak divej. Pažitka, křen, do Koleslavu, česnek, mrkven, tohleto na posílení ducha. Božko, kurva. Já šetřím, vole, musí to jít chápu, levný chápu, vaření. Chápu, jasně. Ty koule jsou jinak docela levný, jo, hele. Ty vole 120 korun tohle. Prostě řekněte mámě, ať vám je k večeři udělá. Jo, no, když budou. Takže asi bych začal tím nejlepším. A jinak ty vole, já dneska vás Pavli si on říká, no, ty jste jo chlastáš, vole, každý týden, jak se, že jo. Já ne, nechlastám u natáčení tolik, takže. Ten p***i, no, měl pravdu. Za to může Patrik. Ne, já ne, já bacha, já piju nejmín z vás. Vojta ne. Ten jak utržený ze řetězů, vole, když se pije. To je jednou za uherský rok totiž taky. No, ale teď, když seš liberečák, tak už to bude těžší. Ještě dokonce Vojtík bydlí naproti mě, takže teď plánujeme cíl léto prochlastat. Protože mám za kamaráda tady ty dva, kdo by nechlastal. Kdo nám může vyčítat, že jdeme si dát panáka, když jdeme žrát kou? Můj nadřízený zítra v práci. Já jsem ještě nepil, co je? Gigibooster.com/bender. Na zdraví a jdeme na koule. Pojďte to mi to tříklo na ruku trošku. Ty koule uměj, no. Ale je to jednoduchý, měli bychom s toho udělat jakoby nudličky. Co jsou tady ty zbytky, myslíš? To nech bej, to jsou zbytky. Fuj, tohle smrad z toho, kámo, tak nechutnej smrad. Zařízneme si je trošku víc. A možná kdybych často neříkal, že to jsou koule, tak by mě to ani tolik nechalo, ale tady v tom se tvoří nudlička. Vypadá to, že měl docela plný koule, Borec, než ho řízli. No to je, proč to fakt smrdí jak moč? Musím říct, že jsem vybral vhodnou barvu na tohle vaření. Jo? Růžový rukavičky na koule prostě, ty vole, vítejte v novém světě. To fakt nevodí. Tak jak jsem byl hype na to, jak se mi zvedá kus. Takže stačí nám tohle. Jo, ono to obarví, jakoby to mlíko trošku tou koulovatinou. A vlastně potom, no jo, i bylo to obarvený a můžeš to vypít, prej. Dáš to za 10 000 lajků? Ne, to je málo. Za 88 000, tak řekl Vojta, tak si tak to ale jak sneš, celý. No jasně. Tak to tam dejte. Půl hodiny bychom to tam měli nechat. Minimálně půl hodiny. Maximálně to... není čas. Vojta jde zítra do práce, myslíš, že si může vybudit, že čekal na koule od kámoše. Zabalíme ti sebou do práce na svačinu. Na obě. Myslím, proč mi přijdeš od té doby, co jsme začali krát ty koule? Tak jste přestali věřit to, že to bude dobrý. Lidi, jak jsem na to šáhnul, tak se mi najednou měklo péro, prostě se mi udělal hnusně. Ale vím, co to vyřeší.
Prozi. Poslední, vážně. Prost, poslední. Poslední. Jo, jako fakt. Definitivně poslední. Jo, kluci, já musím říct, že to tady fakt smrdí koulema. Snifuješ, co? Snif. Vojta jde zatím na koleslav, než se nám udělají koule. Vítejte při dnešní epizodě půlhodinového kraje. Dej ty hlavce, co proto? Ty má krajem jak ponocnej dneska, hoši. To bude hejtu. Jak to krájíš? Jseš nadanej nebo co? Já mám v sobě tři vodky, už jsem nadanej. Co tam hele? A listy nakrajíme na rybné nudličky. To nejsou nudličky, vole. Možná, jo. I mistr krájec se někdy utne, co už. Jinak přátelé, my jsme teď s Vojtíkem byli na Comic-Conu. Jak jsi to tam užil? Já jsem si to užil parádně, bylo to fajn, bylo tam hodně z těch kostýmů, zajímavý přednášky tam byly a Péťa s plamenometem. Jo, my jsme se tam potkali s pár lidí z vás, takže díky, že jste se s námi vyfotili, takže zase za rok. A tentokrát Vojta možná bude mít kostým. On si tady dělal Mandaloriana ve čtvrtek nebo ve středu, si tady ještě sprejoval na balkóně. Já jsem ho celou hodinu a půl. Jo, my pak jsme mi začali přijeli oddělávat nějaký části, takže ještě to musím dotunit. Není to žádná prdel udělat si kvalitní pěkný kostým. Mám ještě na čem makat, teprve první zkušenost vlastně s 3D tiskem a s těma věcma vytištěnýma. Je s tím hrozně moc jebání různých vrstev, ještě se tam musí nalíst. Takže to musím pěkně potunit do příště, aby to vypadalo profi. Přestaň z toho dělat větší kostky, ale. Do p***i, proč to furt krájíš? Není to těžší ten kostka. Obřízka. Mrkev nastrojeme na hrubo a dáme stranou. Proč to zase dělá do toho? Když vám říkal, že to nemá být v tom. Aha. Dáme stranou, Vojto. Já jsem to zapomněl vyřídit. Hobluj! Jedna kvalitně naložená lžíce soli. Jedna kvalitně naložená lžíce cukru. Kvalitně. Jo, křemu není nikdy dost, kamaráde, ale nám stačí jenom lžíce. Hobluj! Po hodině odbrečeného trápení máme konečně hotovo. Promícháme hezky. Tak. Má vůni, kdybyste si mě dali koleslav. Teď si dáme 3 lžíce majonézy. Nejdřív musíme ukoštovat, jestli je to v pohodě. Takový pre-dinner snack. It's good for you. Dal bych tam trochu sojovky, olivy. Ne, 2 lžíce. Přestaň hrát! 2 lžíce octa. Brečel z křena? Jako samozřejmě, že jo. Dáme jednu polévkovou lžíci octa. It's good for you! Kolik jsi toho nabral? Nevím! Nummer 1, los! Nummer 2, fertig, los! Pořádně. Kolik jsi mi tam dal toho křenu? Kamu, to jsi úplně mega, já jsem si kusil. Budeš zdravý. Dejte si křen, přátelé, je to výborný. Musíme si dát ještě druhou část pre-dinner snacku. Ňam. Nyní naši váječnou směs přidáme do zelí a promícháme. Na závěr se z toho p***neme. To je dost možný. Netěším se na ty koule vůbec. Pomněte se zatím na to, jak to změnilo barvu. Teď to vypadá nějaký kakao, ty vole. Jenomže tohle kakao nikdo do huby nechce. No jako furt mi přijde, že tam je málo toho dreddingu. Jako. Je to jako light, takový jako dietnější, jo, těm koulím. Poveď se nám. Co to je? Není to koleslav? Kam, to je asi trošku přesolený. Musím tam ještě to mého. Je to kyselý, je to sladý. Kompletně to zasypeme cukrem, zaděláme to majonézu až po k***t a budeme doufat, že se z toho vylížeme. Rozmícháme tu s***u pořádně. Stala se nám taková nehoda. Místo asi jako lžičky čajový jsme použili lžičku tuhle a dali jsme tam hodně soli, takže to je jako slaný. Majonez to už to nezachrání, už tam nedávej. Je tam hrozně moc tý majonézy jednak, je tam dost tý soli, tý tým oh. Nevěděl jsem, že to řeknu, ale těším se na ty koule možná teď, viď. Co? Mám ale hodně. Jeden nápad, to všechno zachrání. Ne, už je tam hodně, já mám lepší nápad, okej. Okay. Kamo, to už má za šestou. Já si říkám, proč je to tak prázdný. Dáme tam víc mrkve a toho zelí.
co dost, jak vlastně přátelé, ty vole, my máme teď už dostupný litrový lahve, ty vole, na shopu. A kdy dostanu nějakou? No já taky ještě nemám, vole, takže no, hej, doufám, že to... No, potom je, jeli byl trochu booster. Jo, jinak přátelé, my jsme nedávno s klukama natočili novou reklamu na GG Booster, takže já vám ji teď pustím a vy nám v komentářích dejte vědět, jak se vám líbí. Tam čero černíce, otevřete ty dveře, dělejte! Jedu! Zdáte, Luzo, za co vám platím? Podrž to! Tadáš! A jdeš na hranici! Zadržte! Namíchala jsem Mana Potion. Pusťte mě, nebo z vás nadělám dva slizký topivce. Mana Potion vám nikdo jiný nenamíchá. Na GG Boosteru to mají plnej sklad. Věčný oheň tě zplací. No a pomůže. Dej to tam už. Teď svočí set. Ať nepiju alkohol, je to nevýchovné. Radši jeste majolku a zelí. Tak co, změnil jsem něco? Počkej, vrať se. To by probudilo i mrtvýho. Jinak dneska není Godaj, protože nechceme kazit tu chuť těch varlat, ty vole, skvělejch prostě. Musíte pochopit. Máš ještě křem. Jo. Proč? No. Jak to pomůže? Nevím. Mám dělat, že to je dobrý, hele, to nikdo nepozná. Tak počkej, já to nafiku, jo? Tak. Dobře, ukaž. Tak, nakonec se nám to konečně podařilo zachránit. Nebudu vám říkat jak, to je jako docela tajný, ale konečně ta sůl jako je v pohodě. Přátelé, je to vajzlo. Zbývá nám poslední řešení, jak tohle to všechno vyřešit do zdárného konce. Vojto? Vojto, co děláš? Přemýšlel jsem, jak to vyřešíme. No to se vyser, tady kým to vyřešíme. Pro... jak to bylo? Pro ser. Na zdraví. Dobře. Jdeme udělat špiclu v m***u kvásek. Já se dovyslím. Potřebujeme French creme. Zakyselená smetana svým způsobem, vlastně francouzská. Pažitka. Dohodíme. Dva stroužky česneku. Dáme trošku mléka, jo mle. Pardon. Tak trošku takhle. Trošku se zjistří. Takže, sůl, pepř a cukr. Hlavní dochucovadlo. Dobře, mícháme zas. Musíme ochutnávat, dokud prostě chuťově si neřekneš, to je m*** kvásek. Proč tomu tati tak říkáš? Jo, tak m*** kvásek tvýho táty je nejlepší zatím, co dneska tak bylo. Ono má lepší teda, mě se to říká, jak... Půjte, má trošku lepší m***inu. Dej si. Hono, málo tam... česneku, česnek. Má tam příčit, že? Vůbec ho neposlouchej, víš, co udělal s tím Koleslavem. To, co to ne... Já to nerad jako svádím na jinýho, když je to pravda, ale... Patrik tam dá tu polévkovou lžíci. Ty jsi mi podal polívkovou lžíci, vole. Já se posílím a jdu... A ty koule. Ty se posílíš a my se poserem. Tak dvě hočky tam bylo. Díky určitě. Bohu, aspoň to. Se mi není dobře, když to držím v ruce. To co očí se. Koule mi vypadly. Tak, vajíčka. Padá mi tam skořápka, ale ono to asi nevá. Takhle nás to učil šupy, jo. Když to je na hovno, tak je to na něm. Dáme mouku a pak dáme vajíčko, mouku. Čili mletý pepř. Ať to dává grády. A paprika uzená. Ty to dává grády. Já jsem tady. Já jsou tak malý, ty se udělaj, hele.
to vypadá, hele, jako čupyho. Jedlo to tam necháme, ale. To zlato. Moc to nevoní, co? Mám rád koule, ty máš rád koule. Ona má ráda koule. Tak, můj koule grabber. Myslím, že to vypadá. Proč? Jde se servírovat, p***o. Tohle bych někomu nabít. Jako KFC kýbl. Řekl bys, že to je něco jiného než KFC a hodný? Podle smradu jo, jinak ne. Pomsta plukovníka Sandersa. Sandersovi koule. Epický název. Kouleslav, bíčí koule a kvásek. Kompletní servis. Krásnou dobrou chuť a pro Vojtu vlastně to mám ještě nakonec zbytek zajíčka. Vypadá to jako no, ale bude to lepší jak tohle. To už je nejvíc starý. To je čokoláda, co se s ní stane? Ty máš jak málo, ne? Ne. Přidej mu chudák, ty vole. Ne, dobrý. Neupejpej se, Paťo. Dej Vojtíkovi. Ne, dobrý, já dobře. Neupejpejte se, přátelé, ty vole. Málo, já jsem chtěl pohostit koulema. Synem si, kdo začne. Ne. Kdo vyhraje, začírá, pojďte. Kámen, nůžky, papír, teď. Dobrý, prohrál jsem. Kámen, nůžky, papír, teď. Ne. Co to krájíš, ty vole, ty jsi Maybelline do p***i, takový malý kousek. Já teď nevím, jestli to schválně drží ten poker face. A já jdu na to. Tak. Ach jo, tak jo. Počkej, tady si ráno pořád. Ty se stukal, že jdeš blade, viděl jsem. Takhle samostatnou kouli. Ty jsi zdal úplně samostatnou. Radši jo. Tak, nechutná. Je to jak játra trošku přidám. Jo, no. Celá tuš je docela v pohodě, popravdě, tak bude slav. Když to smícháš. Konečně dobrý kajfko. Představ si, že to je kuře, je to kuře, je to kuře. Je to jenom vlastní hlavě. Jestli vám to chutná, ještě tam je kilo. Já tu kouli? Ne, ne. Párkrát už jo. Fuj, tak to bych nedal. Díky za podporu, vole. Asi v pohodě. No to chutná jak játro, tak vteřinu. Tak hele. Tady ten zasmát. Ten byl blíž k hrázi. To je ta delší koule, víš co? Je dobrý, KFko, hele, lepší jak mac and cheese, ty vole. Zadívej se na chvilku, co je vevnitř prostě. Mám p***a. Ten chlap na tom YouTubeku si to úplně vychutnával, ten si tam strkal. No. Jo no, je to lahodné. Paťo, to bude. To je psychický, on to nemá je, to žádnou chuť. Je, psychický, on to nemá chuť. Ale je to takový divný prostě, jak to nemá tu chuť. Že bys čekal něco. Jsi koulovanou. Pojď se mu svát. Tak, to vypadá nejvíc zmokovaně a unaveně. Přestaň o tom mluvit, vole. O to nějak nechutná. Prostě to je psychický, no. Já no, ale dost silný. Já jsme si radši udělal kuřecký popcorn. Já přemýšlím, jestli chci jako dál. Vždyť. Já, jestli to není tak konečná, no, když jsi tady, na toho lugra. Jestli tady to už nemá být konec. Ne? Ale někdo opravil, že se nesrl lugrem, ale že měl jako jenom pistol, takže sorry. Takže to osmičku možná, nebo jestli nějaký PPKčko měl možná. Důležitá informace. PPK. Možná PPKčko. PPKčko. Pohaď, kousně si tady naposled. Ne. Dáš tím radost. Já si nebudu. Ano,
Nevím, jestli když si dáš tu kouli, jak tomu ten přesolenej, vole, ten slanej, tak jestli to dává dobrý smysl. Ne. Jsem kačer, no. Dobrou chuť. Čau. Pořádný koule, dejte odběr. Myslím na něco hezkýho. Ale jako reálně, to chuť nemá, mi přijde. Ale ta myšlenka tam je, protože jsme to viděli. Vojta, ty jsi to nedojet, jako to jsi mě urazil. Dobře. Jak jsem měl koule, teď si dám p***no. Já jsem dál, ty to si. Mělám, to je dobrý fun. Proležela se ta medovinka v tom trošku. Musíš celý tam narvat do typu si jak ten frajer. Tak jo. Fakt to dáš, jo. Namoč se to do toho držet. On je hrdina, ty vole. A to má jako chuť. Ne, já jsem z p***ný prase, tak. Celý. Tak ten zvuk nebyl dobrý. Jsem na to, vole. Ta bláka. Žlázička. Vím, že to je psychický, ale... Ale prostě varlata se nežerou. Měl jsem červy, varlata, všechno v hubě. No a teď si vem, že ale v tom trojobalu to ten Arnold neměl prostě. On je prasa, no. On tak jako na pánvi. Hele, už jsme zvládli všechno, teď už budeme vařit jenom dobrý věci. Jo. Hoďte tam odběr, ggbrus.com/bender, to bylo nejlepší, co jsem dneska měl v hubě totiž. Vešte už domů, prosím. Jo, like a koment od tohle video. Že tady bude s*** furt jenom Vojta. Hello there.